Ahoj, já jsem David z kanálu EURunner. Čeká mě dvoudenní běh v Jeseníkách a během něj se chystám otestovat boty Altra Mont Blanc. Boty Altra mám poprvé a vlastně loni mi hodně kamarádů doporučovalo Altra Olympus, tak jsem si říkal, že tohle to zkusím. Zatím v nich mám naběhaných asi 2 týdny nějakých 100 km, ale chtělo to nějaký pořádný test, takže jsem vyběhl na dvoudenní den běh do Jeseníků. No a uvidíme, jak se osvědčí. Tak pojďme na to. Zatím mi ty boty docela sedí. Nejsou úplně natěsno jako nějaký závodničky. Vepředu jsou poměrně široký, což je super pro moje ploutve. Takže to je za mě plus. Uprostřed jsou hodně natěsno. A to je vlastně hlavní místo, kde to drží vyloženě tu nohu. No a vzadu pata se mírně vrklá v tom, což je věc, na kterou si někteří recenzenti stěžovali. Mně to nějak extra nevadí, ale dokážu si představit, že když někdo běhá rychle, tak mu v tom může být nepříjemně. Mám za sebou prvních 10 km. Boty drží v pohodě, jenom jsem párkrát šlápl do nějakého bláta, do louže, do vody. Takže mám mokrý ponožky, docela rychle do toho zateče voda. A tím, jak je to mokrý, tak se v tom víc ta noha vrklá. Zatím dobrý, uvidíme, co to udělá při dalším běhu. No a tkaničky se rozvazují, takže jsem si je musel zavázat na 2 uzlíky. Teď běžím už asi 2. kilometr po asfaltu a vůbec to není ono. Sice ty boty parádně tlumí, ale prostě patří do terénu. A na tom asfaltu já se v nich necítím. V terénu je to super, tam to funguje. A krásně to tlumí všechno, ale prostě tady na asfaltu to nefunguje. Takže jestli zvažujete něco půl na půl i na asfalt, tak musíte šáhnout po jiných botách. Nakonec to včera dalo 40. No a dneska mě čeká běh přes hřeben Jeseníku a tady ty boty teprve prověřím. Protože je tady sníh a až poběžím nahoru na vosku, tak bude bláto, sníh, voda, prostě ty nejhorší možné podmínky. Tak uvidíme, jak se boty budou chovat. Padesátý kilometr, tak bahno a kameny mokrý, to dává celkem v pohodě. Ale na sněhu si to neumí poradit. Na sněhu prostě kloužu a musím si dávat pozor. Takže to je jeden z nedostatků. Šedesátý kilometr, u auta budu za 6 nebo 7 kilometrů, takže je čas na nějaký shrnutí. Tak co jsem se dozvěděl? Ta bota je mi velice příjemná, perfektně mi sedí na noze, krásně tlumí a dost dobře drží v terénu. S výjimkou toho sněhu, co už jsem říkal, ale jinak fakt dobře drží a je to prostě příjemná bota. Trošku nevýhodou je, že musím zavazovat tkaničky na 2x, a že se mi tam sype ze stran bordel. Takže asi si k tomu ještě dokoupím návleky. Ale každopádně za mě je to v letošním roce bota číslo 1 na dlouhý běhy, ultraběhy v horách, v kopcích, v terénu, někde mimo silnici. Takže určitě ji doporučuji. No a ještě chci poděkovat Top 4 Running, což je e-shop, který mi vlastně boty dal na ozkoušení. Takže díky moc. A kdybyste náhodou někdo chtěl boty kupovat v tomhle e-shopu, tak dostanete slevu 5%, když zadáte slevový kód EURunner. Ale všechno vám to napíšu ještě do popisku k videu, takže tam to najdete všechno. Tak jo, díky za sledování. Mějte se pěkně, ať vám to běhá. Ahoj.